Musím, prostě nejvyšší čas už se oholit, jo, ale furt, věřte nebo ne, není čas. Přátelé, máme tady po dlouhé době další ask, nebudu to zdržovat. Snažil jsem se vybrat kolem 15 otázek, jich tam myslím 15 nebo 16, prostě těch prvních jsem vzal, jo, čili byla to tak necelá půlka, ani ne, ale nedá se nic dělat, já ty asky chci vždycky stihnout tak do těch 20 minut, jo, což mě vychází, když na jednu otázku odpovídám plus minus minutu, lehce přes, takže když jich bude 15 těch otázek, tak snad do 20 minut, ale už máš úvod, půl minuty v prdeli, jdeme na to, přátelé. První otázka. Co posiluješ za cvik nejvíce? Hele, nebo já to nebudu číst, nebo tebe ještě přečtu, Vitula 8CZ6. Hele, popravdě nejvíce, já si nevím. Prostě mám období nebo styl tréninku, kdy třeba jsem víc zaměřený na slabší partie, takže třeba jedu víc. Já nevím, hamstringy, ramena nebo tohle, ale jako jaký cvik jedu nejvíc, asi prostě žádné, já jedu všechno. Holtička otravuje, no co ti otravuješ? Já jedu prostě všechno, já jedu kompletně celé tělo, jo, takže tam jako není nějaký čas nebo něco, že to jedu víc, to jedu míň. Plus minus jedu všechno stejně. Tak, co se stalo, že je pro tebe tento rok nejzásadnější v životě? Ano, to jsem vlastně říkal v nějakým livestreamu kecacím. Hele, já to nechci jako přímo říct, když ono to jako tajný není, ale zkrátka tento rok 2021, jsem si zařídil jako něco, co je pro život nebo pro klidný život opravdu nezbytné. A to je prostě to nejzásadnější. Jo, to je prostě to nejzásadnější. A jak říkám, bohužel nechci říkat nic víc, protože prostě mezi váma, co kouká, tady může být jeden, dva blbouní a ti Bůh ví, co pak vymýšlet a zase udávat a další věci, takže chápeme se. Tím jako nechci říct, že to něco jako nelegálního, nebo tak to jako vůbec ne, ale víte, jak to je. Tak, chtěl bys mít děti, to je hnedka otázka po tým od Vladimíra Palase. Hele, jestli bych chtěl mít děti, ono, ale ty otravuješ. Hele, popravdě, dokud jsem nepořešil právě tu věc, na kterou jsem odpovídal teďka předtím, předešlou otázku, tak jako já chci mít děti, dřív nebo později, ale potřebuješ jako si nejdřív zařídit nějakých právě potom, prostě pár věcí, aby si jako neudělal děcko a nebyl bez peněz, neměl kde bydlet, neměl co dělat, neměl co hrát na PlayStationech, jo, kde pracovat a tak dále. Holčičí. Už běž dolů, ty zlobivko, běž, no. Takže určitě bych chtěl mít děti, na druhou stranu je mi 30 nebo bude mi 30 v listopadu a jako chlap jako nemám kam spěchat, já můžu mít děcko v 35, jo, ve 40 klidně, jako u chlapa je to celkem jedno a vzhledem k tomu, že věřím tomu, že i v 60 budu tak nějak vitální, věřím tomu, tak to je v pohodě. Tak, to je zvláštní otázka, jaký největší bizár si tento rok zatím zažil? Ty brďo. Jako zvláštní otázka v dobrým slova smyslu, jo, jakože, hele, když nebudeme počítat jako internety, kde fakt jako na YouTube občas komentář a takové blbosti, to jsou prostě blbosti, tak jaký největší bizár. Vydržte. Ticho, ty! Ty člověče, nevím, to bych, tyjo, největší bizár, to je, víš co, to je taková, on to není špatná otázka, ale to by se člověk musel moc zamyslet. Jako mě, to fakt se omlouvám, ale mě tak napadá něco, že jsou. A přece jen vím odpověď, že to úplně trklo do hlavy právě se sousedama nahoře, kde jako nechci je nějak, nebo nechci, budu je pomlouvat klidně, protože to je banda, ale kokotu, ale nemám to zapotřebí, takže to vlastně dělat nebudu, ale přece jenom jednu věc vypíchnu, co je fakt jakože bizár prostě, jo. Kamarádi, jednou týdně se vynášejí popelnice, že ano, jo, tady v tomhle vlastně baráku jsou 3 popelnice. Vlastně tady být, vedle být a nahoře být. No a 3 černý plastový popelnice. Já zdůrazňuji, že to jsou plastový popelnice, ta popelnice má tak 5 kilo. Jo? Takže se vždycky jako jednou týdně večer vynesou, vyhodí se ven, to samozřejmě děláme každý zvlášť, nebo já to dělám tady dole i jako vedle, ti sousedi nahoře tu popelnicu mají jinde, takže ti jsou vždycky sami oddělávají, navíc si oddělávají poměrně dřív, a vždycky až večer v noci, když venčím psi. No a ty popelnice se hodí před dveře, logicky. Popeláři ráno jedou, vynesou ty popelnice, vrátí je, že jo, před dveře prázdný. A většinou jako vždycky vrátí tak, že jako zavazejí u vchodových dveří, jo. Občas ano, občas ne, to jako v pohodě, tak popeláři spěchají úplně v klidu. No a v drtivé většině případů, opravdu v 8 případů z 10,
Většinou já vždycky ty rána třeba jezdím jako z posilovny nebo takhle, takže vezmu ty popelnice, vezmu všechny tři popelnice a hodím je jako k nám na chodbu za dveře, aby náhodou třeba někdo na náměstí neukradl nebo tak, tak je hodím k nám na chodbu za dveře. No a blbouni z vrchu si tu svou vezmou a uklidějou si ju jako jo. Ale občas se stane, že třeba v pondělí jsem někde pryč nebo něco prostě, a tak ty popelnice prostě bere někdo jiný. A představte si, že normálně ti nahoře vezmou jen tu svou popelnicu, jen tu svou, uklidí a ty dvě dole tady ty prostě nechají na náměstí třeba celý den, nebo prostě by je tam asi nechali, vole, na furt, jo. Prostě takovej bizár, že prostě ti lidi nade mnou jsou takový zlí, zákeřný a já nevím, prostě, jo, prostě sami naschválí, že oni nejsou schopni ani tu popelnici a to jim zavazí před dveřma. Oni to radši obejdou, vole, cokoliv, jen aby jako náhodou nevzali mou popelnici a nedali ji za dveře. Jo, tak to mě tohle, třeba se pletu, třeba ne, ale tohle mě osobně přijde jako teda hrozný bizár. Jo, že prostě co na tom je, a já zdůraznuju, kdyby to byla ta stará, taková ta železná, nebo z čeho to je, že jo, plechová prostě, popelnice, která má tady 10-12 kg, tak řeknu OK, starý dědek z vrchu nebo ježibaba, prostě tak to nevezmou, dobře. Ale to je plastová popelnice, která má ještě ten úchyt a ona váží tak 5 kg a to, ona má kolečka, to vůbec nemusí s tím nic dělat. Jo. Takže tohle je za mě třeba bizar. Jdeme dál. Tahle otázka, vím, že tam byla i potom, takže já ji už odpovím jednou. Mariánek versus Vémola a spor kolem, co na to říkáš? Hele, Mariánek versus Vémola, to je strašně vtipný, já si myslím, že Carlos Vémola se k tomu vyjádřil úplně nejvíc, kde prostě řekl, že on ho srovnával k psovi, že co podává Jakeovi Paulovi ručníky a takový. Mě spíš baví, jak na to reagují jako lidi kolem oktagonu, jako fightři, borci, Meloun, že, nebo kdo si mu strašně, jako napsal strašně dobrou odpověď a tak dál. Já jenom podotnu pár věcí, protože kdo se o to zajímá, tak asi ví. Kdo ne, tak asi neřešte, možná někteří nevíte, kdo je to Mariánek, počítám, že Vémola snad víte, kdo je. Tak já jenom podotknu, jak Mariánek řekl jako 10 milionů. Jako, přátelé, vy si myslíte, že nějaký Mariánek má 10 milionů. Jo, ten klučina, i když třeba žije v Americe, vydělává z YouTubeka jako pár šušňů, jako že třeba i slušnej šušňů, ale i kdyby vydělal třeba 50 tisíc nebo nevím, třeba 100 tisíc YouTubeka, to asi počítám, že ne, tak jako kdyby vzal 10 milionů prostě, jo. To by musel poprosit právě toho pánička, ať mu půjčí nebo tak. K tomu, hele, jako tady k tomu to vůbec k ničemu nedojde, jo, na 99% prostě k ničemu nedojde, ale jako je to zajímavý, je to vtipný a hlavně je to nebrat vážně, zasmát se tomu. A samozřejmě ano, pokud byste se přímo ptali, jako co na to říkám, tak samozřejmě ten Mariánek je velice jako arrogantní, jako smutná osoba, no. Ale nic víc asi bych k tomu neřekl. Každopádně, jako je to vtipný, já jsem se tomu zasmál, to je asi to hlavní, ne. Tak, nejvíce a nejméně oblíbená partie na cvičení. Hele, Tome, opět, já mám období, kdy to mám tak a kdy onak, jo. Mám období, kdy třeba rád cvičím, nohy fakt mě baví, pak mám období, kdy mám tak nějak bolavý kolena, takže s tím bojuju a naopak ty nohy cvičím nerad. Mám období, kdy strašně rád cvičím ruce, pak mám období, kdy naopak nerad cvičím ruce, období, kdy mám rád ramena, nemám rád ramena, mám rád prsa, nemám. Takže tak, kamaráde, fakt je to po každý prostě jiný. Tak, díky za tip na geocaching. Každý druhý den jsem teď díky tomu venku, smajlík. Hele, jo, geocaching je dobrý a já taky jsem na to narazil nějak a jsem ale rád, že jsem tě inspiroval, kámo. Luke, jsem moc rád, Bertiku, jsem moc rád, že jsem tě inspiroval a aspoň k nějakému pohybu nebo takhle. A jo, je to sranda, je to čurina. Je dobrá. V létě dovolená, otázník. Hele, chtěl jsem, ale jakože 98% peněz jsem musel dát někam jinam. Což ale jako furt bych během, já nevím, 2-3 měsíců byl schopný jako našetřit nebo tak, ale teďka je to tak pade na pade, jo. Že já jsem měl odložený peníze na dovolenou, ale tam, já jsem měl jako dost, jo, nějakých 30 tisíc odložených. A to ještě jako, že dám kolem 50-60, ale to jsem musel dát někam jinam, takže teďka nevím, jo. A teďka prostě, jestli mám bokem, já nevím, kolik to vám tady nebudu říkat, jo, aby někteří, že to, tak prostě, jako určitě bych mohl do Chorvatska nebo tak, ale hele, uvidím. Uvidíme. Spíš bych ty prachy měl spát někam jinam nějakou dobu, no. Uvidíme.
Tak, kdy nám představíš tu holčinu, co jde občas slyšet na streamech, na streamech? Ale nechci představit, protože všetci víme, jak to dopadlo, když jsem představil předešlou přítelkyni a tady takhle, zkrátka soukromí, jako jen z toho důvodu, že prostě jsou to nějaký soukromí věci, které dokud to není tak či onak, tak prostě vám říkat nebudu, jo. Není to vůbec nic proti vám divákům, co jste normální, ale mě by to nedělalo problém, ale bohužel internet je zlé místo a ono stačí, když prostě ze 100 lidí je tady jedna, dvě kurvy a prostě už by zas někdo psal, otravoval a buchví co ještě. To je jediný důvod. Tak, jaké nejhezčí místo včera si navštívil? Hele, zatím asi ztracený kameny. Ty byly tak nádherný u těch jeseníkách. Ale dívej se, já jsem navštívil jako hodně, jako samozřejmě Praděc, Sněžka je tak nádherné. A Sněžka, ta cesta, myslím, černá trasa? Přes ty doly, jo, kolem těch dolů. To je tam, tam je to tak nádherný, ale tak nádherný. Jo, ale, hele, jako zatím asi pro mě nejkrásnější místo fakt byly ty ztracený kameny. A nebo potom ta cesta přes tu Sněžku, ta byla tak překrásná. A tady po okolí, přátelé, okolí Bouzova, z té jedné strany, kde jsem to právě natočil skrz ten geocaching, tam je to tak překrásný, ale tak překrásný. Jo. A jestli něco z toho už je fakt to nejkrásnější místo, nebo třeba teprve to nejkrásnější místo objevím, toť otázka. Tak. Kde jsme skončili? Tady. Už se těšíš, až otevřou fitka? Hele, já to posunu senka. Už se těšíš, až otevřou fitka? Hele, no co ti mám... Hele, co ti mám povídat, no, jako už by měli, bylo by to osvobozující z mnoha ohledů, pohledů, takže samozřejmě se těším. Tak, co by si dělal, kdyby si potkal nějakého svého hejtra? Nic, protože já si myslím, že se to v životě nestalo, kdyby se to mělo stát, tak už to dávno stane. A pokud někdo hejtuje třeba tady po okolí, tak rozhodně mi to nedá najevo naživo, anebo do teďka nedal a počítám, že už se to nezmění, takže nestalo a nestane. Straš Pitlík byl zatím nejdál, který se ukázal na kameru, řekl, že přijede, nepřijel. Dále Jiřík ten akorát volal a pak samozřejmě jsem řekl, jo, přijeď, tak taky to zhaslo, jo. To prostě jiný nebude, takže tím bych to uzavřel úplně. Fáze 4 Marvel, jsi na to ready, kámo, jsem na to ready. Tady kolega naráží asi na vlastně video, že jo, které neuniklo, ale bylo ukázáno, jakože fáze 4 od Marvelu a samozřejmě se těším, já Marvelovky miluju. Takže jsem s tím, hrňte to do mě a jsem hlavně zvědavý, kdo bude hlavní záporák od fáze 4, že jo? Tak jak do teďka to byl Thanos, tak kdo to bude teď? Galactus? Nebo ten, zase s tím časem, ale už zase nepamatuju, jak se jmenuje. Nebo Hannah Montana, Halina Pavlovská, uvidíme. Poslední tři otázky, výborně, 13 minut, tak se mi to líbí. Kdy spíš, když býváš každou noc vzhůru? Já každou noc koukám na NHL, teďka, navíc teďka bude, že jo, playoff. Hele, jako já třeba usnu třeba od 11 do 2, jo, nebo takhle, a potom třeba přes den, třeba od 12 do 2, průměrně svým těch 5-6 hodin ještě přerušovaně, není to úplně nejlepší, ale už jsem si na to navykl, moje tělo si na to navyklo a musím podotknout, že třeba jednou, občas dvakrát týdně se mi fakt zadaří, že spím i víc, jo, občas fakt třeba prospím půlku dne, třeba rozkouskovaně na 3x, na 4x, ale fakt jakože, jak už asi je té unaví na mě hodně, takže pak jako úplně vypnu. Takže tak, kamaráde. Na noci koukám na NHL a samozřejmě pracuji na noťasu. Chtěl bys si nějakou spolupráci, kterou ještě nemáš? Hele, příteli, jako ideálně spolupráce, co ještě nemám, jako fitness fodu si nemůžu vynachválit, jo. Tam prostě je to peckový a z jiného soudku, jako strašně bych bral spolupráci třeba s JRCčkem nebo s X-Zonem nebo s těma dalšíma, jo, jak to je, ne, konzolista nebo... No prostě s nějakou třeba takovou firmou, prostě s nějakou společností, s webem, s firmou, přes hry, přes filmy, přes merch, nějaký nerdy, ty vole, úplně, prostě nějakou nerdskou společnost bych strašně bral, ale na to mám malou komunitu, jo, přece jenom nějako 70, možná 80% lidí, co mě sleduje na sociálních sítích, jako Instagram, Facebook a pomalu i TikTok, tak prostě to jsou hlavně kolem fitness a tam prostě tu odezvu to má dobrou. Takže tak, no. Ale tak třeba se poštěstí. Poslední otázka. Kdy má mít content fight, jak si kvůli tomu u něj byl?
Hele, co já vím, tak mu se to nějak posunulo o 14 dní, ale mělo by to být někdy teďka, někdy prostě v polovině, před polovinou května. No zkrátka někdy, jak bude vycházet tohle video, tak by už měl mít ten fight nebo to, já fakt pořádně nevím, jo. Já s ním jako až tak moc v kontaktu nejsem, ale on jako na storyčkách, sledujte ho, hele, sledujte Konga na Instagramu, na Instastories, on to háže. A vím, že tam právě něco říkal, že se to posunulo a potom něco, že už se to blíží. Jo, takže jako snad teďka někdy, asi, uvidíme. Uvidíme. Přátelé, výborný čas, konečně jsem to stihl tak, jak jsem chtěl. Díky moc, že jste koukali až sem, dejte like, pokud vás tyto videa baví, tak dole pod videem je kolonka připojit se, když se připojíte, získáte různé výhody, privilegie a další píčoviny. Odběr, zvoneček, taky povinnost a to je vše. Mějte se pěkně a zase příště. Ahoj. Čau.